Dobře, tak budu dělat Filipínce. Rád pracuju, rád žmarím, rád seperu, rád kadím. Nechte toho. Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Kdy se Hafaz Aladin narodil v roce 1973? Svou matku, která při porodu zemřela, nikdy nepoznal. Dal své vlastní olympijské hry. Připravit? Pozor! Na kterých získal 14 zlatých medailí. Často je popisován jako ignorant. Nařídil změnit přes 300 vadejských slov na Aladin. Včetně slov pozitivní a negativní, čím způsobil značné zmatky. Takže chcete Aladin zprávu nebo Aladin zprávu? Asi Aladin zprávu? Jste HIV Aladin. Víš co? Shodneme se, že se neshodneme. Dobře. Teď máš herpes. Megan vyplatila se do poslední peny. Jsi super sexy. Tryskáč je připravený? Ano, ale nechceš tady zůstat přes noc? Víš, chtěl bych se s tebou trochu pomazlit. Tvůj čas vypršel. Zítra mám italského ministerského předsedu. Dobře, Maruši, dej dárkovou tašku. Díky. Doufám, že je tam přesně to, co tvůj manažer požadoval. Katy Perry dostala diamantové Rolexky. Protože mi dovolila aladinovat jí na obličej. Vstáváme. Co jste zač? Vlastně jsme se už setkali. Ahoj, Aladine. Clayton? Něco ti řeknu. Dostal jsem zaplaceno, abych tě zabil. Ale mučit tě budu zadarmo. Tohle myslíš vážně? Kde si to harampádí vzal, prosím tě, z šáhova garážového výprodeje? Jo, jasně. Já vím, že není nic protivnějšího, než být podřadný mučitel, ale tohle... Jsou to skvělé nástroje. To ani náhodou. Jsou to krámy z roku 72. Blázníš? Však ty budeš mluvit jinak, až ti tohle narvu do zadku. To je anální deštník, dobrý zařízení, to musím uznat, ale kde to má povinný blatník? Zabije to mě i tu tvoji bílou košili. Žádný blatník mi k tomu nedali. Budeš mít chara na kalhotách. Všiml jsem si, že to má dírku na šroubek, ale nedošlo mi to. Tak fajn, pane chytrolíne. Co říkáš na tohle lumpíka? Jo, to ujde. Kandahárskej hasák na koule. Konečně se někam dostává. V Saudské Arábii zakázaný, je příliš bezpečný. Víš co? Tohle je fakt depresivní. Ukaž mi něco dalšího. To ani náhodou. Už nemám náladu ti něco ukazovat. Nedělej, dámičku. Mám pocit, že se nechceš dát mučit. Taky se nechci dát mučit. Fakt si mi tím zkazil všechnu srandu. Co tam máš dál? Tu další věc budu milovat. Už tě nebudu zlobit. Tak jo. Tímhle na tebe třeba nastříkám oheň. Ó, falušskej hasičák. Někdo tu má kámoše v Sýrii. Jsem na to dost pyšnej. Existuje ale nový model, víš? Třeba ten můj funguje přes Bluetooth. Kašlu na to, kašlu! Ale tohle si stejně užijím. Nedělej to, ne, prosím, ne! No! Generální výbor OSN. Je to historický okamžik. Přichází na pódium. A prochází úplně na druhou stranu. Co to dělá? Děláš ze mě pitomce, nebo co? Máme tady Denis, dopisovatelku OSN. Co ty si o tom myslíš? Určitě tím upoutali jejich pozornost. V této chvíli se na něj upírají všechny oči v sále. A opět se vrací na pódium. A padá dolů. Co na to říkáš, Denis? Podle mě tím dost jasně naznačuje, že OSN musí padnout dřív než on. A pije rovnou ze žbanku, místo aby si nalil do skleničky, kterou tam má jistě připravenou. Co to znamená? Opět, tohle je další snaha říct. Poslyšte, já se odmítám řídit vašimi pravidly. Co s tím žbánkem právě teď udělal? Podle mě se do toho žbánku právě vymočil. Oh. A teď právě pije vlastní Vážně moč. Vážně pije vlastní moč. Pardon, dáte tady nepořádek. Pojďte dál, máme Aladin.
Žachnu! Vítej v restauraci Smrt Aladinovi. Počkat, jste mi povědomí. Neznáme se? Pardon. Promiňte, nejvyšší vůdce. Žádný strach, spůl je to i moje vina. Ne, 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 nejvyšší vůdce! To určitě ne. Dělat Filipínce je stejná ptákovina, jako dělat Číňana. A kdo je tu teď lasista? Moc se mi líbí být Američanem. Amerika je moje číslo jedna. Jsem z USA, můj otec je taky z USA a taky můj praděda bojoval v americkém občanském džihádu. Jsem pyšný na to, že jsem Američan, jsem americký pitomec číslo jedna. Citizen Kanu et akul. لكافوا بهليبه واشكين بيد هناين ارشعلت قد ما لا شتايم عشان معك حوتف او بن لادن عايز ايوه اسامه شعني اقول احلى عمات يا بن لادن شباب شعني صميم بعد ما شعر عشان تريح من شمر بن لادن انت يا ده انا ما ماش متقاقع على المحونيات لي وانت بورشه ايوه هناين 11 دبيت ستيرنا استكتا يا نيلفشي Víš, lidze, ani bahuto, i má 9-11, Masu Karau. Oh! Ewa, ani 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 لازم انا سعيد بسوف عشان انا بس تاتشي اوف ليبرتي ايوه واش ولكن مقوف اقوم شلي زي قروع بل عين ادالي ما شو شي ما شو زيرت ايوه تستقيل زي ما شو زير لي شوف عليك ايوه اه مزيان شوف زي اوسير زي اوسير زي يوتا كابيت انا قايل لك بوناس من حماش ادخل اخي مهير 5, 4, 3, 2, 1! Nechápu, co se stalo, moje výpočty byly naprosto přesné. Když schodíte váhu, tak vás to na druhou stranu odnese. Nemáte něco v kapsách? Podívám se. Co je to? Voda Vita Coco. Proč máte vodu Vita Coco? Protože obsahuje stejně draslíku jako 3 banány. Lano je pořád moc zatížené. Máte v kapse ještě něco, co by vás mohlo tížit? To je vtip. Proč jste si bral 3 banány? Protože nevěřím reklamě. Mám oprávněné pochyby. Máte u sebe ještě něco příliš těžkého? Jen tohle. Co je to, cihla? Co jste měl cihlu, proč to děláte? Abych byl stejně těžký jako ten druhý. Máte 2 cihly? Ano. No tak to je okamžitě vyhoďte. Ta malá koza užírá to lano. Musíte okamžitě snížit váhu. Kapsy mám prázdný. Ale můžu se vykadit. To neudělá žádný rozdíl. Ale udělá. Naposledy jsem byl ve Vadíji. To, že jsem ztratil moc, mě úplně zašpuntovalo. Honem, rychle nejvyšší vůdce, tak už to puste, puste to! Je venku. A je špičaté! Zastavte ho někdo! Jo! Gratuluji. A budeš mít kluka nebo potrat?